Takže čus lidi, já vás vítám u mého dalšího videa na tomto channelu. Vezmeme si tady uzíka, klec, ne, vezmeme si pistolku, ne, baseballku radši. Otevřeme dveře a můžeme se je pustit do těch hord zombíků. Stejně, zase jenom půjdu, vole, a všichni zombíci kolem mě budou padat, protože je zabijou kámoši. Když to říkám, ty vole. Hele, clown! Pink, už je mrtvej. Co to tu pískalo, ty vole, to byla jak pískací kachnička, ty vole. Ty krávo, kolik jich tu je, zmrdů. Hlava v píči, vole. Který dostal. Hele, pipeka. Když je to celkem nebezpečný v té misi chodit s touhle s baseballkou, tak ale já to mám rád s tou baseballkou. Charger! Čus ty prase tlustý! I když máš takovou trošku nateklou ruku. Vědí, že jsi prase. Kdyby ses nezmutoval, tak vypadáš normálně. Pilsky. Trpaslíka nepotřebuji. Splitka do prdele. Vezmeme si Scarlight, i když je to celkem na hovno zbraň. No, teď spíš chci najít tu splitku. No, prdele. Chci tu splitku. Takže vyčkat, na to si už vezmu brakovnici. Aj! Skoro zas do prdele, vole! Tady se mi ten nikdy nepovedlo jít zabít jednou. Ty vole, nejteče krev z hlavy. Lol. To se mi ještě nepovedlo. Přesně do držky. Sekera! Vždycky jsem tady měl zombíka. Já jsem vám říkal, že vám ty sračky v jednom videu nahradím. Sice to nebude hodně sraček, ale uvidíte to. Ale jsem si vrátím pro pipku. Nebo ne, já zabiju smokera a už se tam vracet nebudu. Kde je debil? Do píči, tank! Do prdele, přišel jsem v nejlepší chvíli do prdele. Smoker mě chytí! Ještě tank do toho, ne? Už to zabili. Ten smoker je kaput. Ty vole, tak! Vždycky, když mu uberu nejvíc, tak ty dementi vystřelí, vole, ale když mu uberu nejmíň, vole, tak po něm vůbec nestřílej, vole. Jdem dál, no. Tve zas ta kachnička, ty vole, kde tu má tu kachničku? Zombík zasranej. Vůbec nevím, co mám říkat, jo. Vezme mi ta kráva tady tu lékárničku a zabiju já jí, vole. Seru na tohle, vezmu si pilsky a jdem na ně.
Nevím, rozsékat prdel na sračky. Že jsem neviděl Huntera, ale nechci to tak křiknout. Ani Boomera. Ty vole, to tu dobře vyjela. Aspoň, že to je na videu, ty vole. Abych se smál, kdybych nenatáčel. Tak, jdem nahoru. Co mě tu mlátíš? Ty krávo, kapulka. Čopak, čopak. No! Tam se, že prorve zmrt. Vezmeme to s krátkou. Ale jsem jich opravdu zabil hodně, co? A střelil jsem na ně tu výbušnou munici, to jsem dobrý, co? No dobře to rozsekalo. Teď jsem chvíli nic neříkal, protože jsem nevěděl, co mám říkat. Děkuju vám, vole, zas mě ženy zabijou, zmrdí, vole. Už se jsme pilsky, už na životy celkem docházejí. Ani si nebudu brát baseballku, protože tady to je lepší. Tady je zakempený nějaký zombík, tak na to se hned půjdeme podívat. Já vím, střílím na ně s těma výbušnýma, nevím proč, protože jsem asi debil třeba. Hlava v prdeli. Teď odjeď. Zas zabili oni Huntera. Odjeď, překážíš, seru na tebe. Ach jo, tak tady v tom zase nebudu první. No už mě nevadí. Co mě tu znásilňuješ ze zadu, vy ty zombíku zasraný. Že to je hodně slyšet, ty vole. Já jsem to co slyšel, ale já zombíci to slyší až moc. Ježišmarja, ty vole. Nechcete si do toho sednout, možná by se vám zamotala hlava a pak byste mě nechali. Co to je smoker, ty vole. Další zombík, tady to taky zabijem. Kde je blbec? Mám ho nevevnitř. Taková headka. To nebyl headshot, to byl headmrt. Katana! Kterou dolů rychle. A už jsem ale u konce, takže já bych to asi nějak trošku. Takže já bych to trošku rychle. Tak a teď chci říct, že tohle je z toho videa všechno, tak já se s vámi loučím, teď se jenom koukneme na výsledky a čau.